Tuition fees are expensive and education is priceless. Uběhlo skoro 5 let od vydání Two Point Hospital. První vlaštovka nové značky od původních tvůrců Team Hospital dopadla relativně dobře. Od nás například dostala doporučení na 8 z 10. A ocenili jsme tehdy humor, zachované prvky původní tvorby nemocnice a také určitou nenáročnost hraní. Dnes recenzovaný Two Point Campus rozšiřuje základy budování nemocnice do světa manažera vlastního kampusu, tedy vytváření a spravování univerzity. Graficky se na první pohled moc nezměnilo. Stylizace zůstala zachována. Stačilo ale ve hře strávit pár minut a hned jsem viděl, že se vývojáři pustili do celé řady vylepšení. Lepší anti-aliasing modelů, větší mapy, detailnější animace. Tvůrci rozhodně vyslyšeli skoro všechny prosby a zareagovali také na kritiku. Můžeme kopírovat místnosti, máme lepší manažerský přehled v tabulkách, ale zároveň vás nezahltí nepřehlednými grafy přes celou obrazovku. Nabízí také hromadu obsahu, jak stavět, měnit a přizpůsobit jakékoliv budovy. Tohle je budovatelský simulátor, který bez pochyby bude mnoho lidí milovat. A taky bohužel nenávidět. Protože jak vypadá hra sebelíp? Některé věci v herním designu předchozího titulu bohužel tvůrci nezamaskovali zcela. A jak se rozšířily možnosti v kampusu, rozšířil se také výskyt neduhů, které budou tvůrci vychytávat ještě hodně dlouho. Ve hrách, jako je Two Point Campus, je váš cíl celkem jasný. Stanete se správcem obrovského komplexu a je jen na vás, zda z něj uděláte výdělečný biznis nebo vše zbrklostí a bezmyšlenkovitým jednáním pošlete do kopru. V tomto případě máte za úkol vytvořit perfektní kolébku moudrosti. Můžete si nejen vybrat zaměření vaší univerzity, ale také jednu z 12 map, které si postupně odemknete plněním úkolů. Každá mapa představí různé scénáře, kterými si zpřístupníte často lepší vybavení a další budovy. Začnete tak nejdříve s vědeckou katedrou, přesunete se na kulinářství, vyzkoušíte si počítačovou vědu, nauku rytířství, povedete školu čar a kouzel, sportovní tým, hodiny archeologie či tajnou špionskou organizaci. Budovatelské strategie zaměřené na správu jedné oblasti našich životů jsou mezi hráči velmi oblíbené, ale většinou podobné tituly skončí tak, že nepřináší příliš propracované možnosti. A těch nejlepších je jen pár. Two Point Campus se bez pochyby může připojit k těm lepším. Jak plyne herní čas školního roku, všimnete si, že je rozdělen na jednotlivé měsíce a semestry. V nich můžete plánovat různé akce, budování učeben i trénování svých zaměstnanců. Začátek je jednoduchý, do školy vám dorazí jen studenti prvního ročníku, ale podle oboru se poté rozhodne, kolik let ve škole musí daný student zůstat. Pokud je například kurz kulinářství na 3 roky, musíte počítat s tím, že bude třeba patřičně rozšířit školu, aby pojmula všechny studenty. A je třeba myslet do budoucnosti při návrhu místností. Experti si vše mohou stížit s kombinováním oborů nebo jejich vylepšováním, ale to bych doporučil až po dokončení kampaně. Volnost sice máte, ale ve většině případů vám budou chybět. No, finance. Důvod, proč chcete do školy více studentů, je tedy jejich školné. A taky další peníze, které utrácí na území kampusu. Přičemž platí, že na konci každého semestru jsou studenti hodnoceni z testů a dokonce na konci školního roku jsou vyhodnoceni, zda prošli ročníkem nebo ne. Vše se navíc rozhoduje podle toho, jak jsou šťastní. Musíte vybudovat koleje, spravovat odpady a hygienu. Zajistit dostatek možností pro občerstvení, pečovat o duševní zdraví, případně zajistit doučování pro ty, kterým se moc nedaří. Nebo lékaře pro ty, kteří se necítí zdravě či se zranili. Největší úskalí přináší ale vytvořit pro studenty z kampusu zábavné místo. Sice se snadno řekne škola hrou, ale hůře se to dělá. Obzvlášť v této hře. Aby studenti neremcali, musí v některých papách mít topení, někde klimatizaci, mít kde sedět, kde se socializovat. Studenti mají také různá přání, ať už je chtějí uspořádat party, či rovnou třeba celý koncert ve studentském klubu. Právě vyvážit vztah mezi zábavou, odpočinkem a učením je největší výzvou. Neustálou přípravou filmových večerů sice zvýšíte radost, ale studenti zůstanou často ospalí a nemají čas se pomalu ani najíst, což ve většině případů končí tím, že se jim ve škole paradoxně nelíbí a chtějí odejít. Nebo ještě hůř, přestanou platit školné. Zaměstnance si musíte dobře vybrat. Z Two Point Hospital zůstala mnou nenáviděná funkce negativních vlastností, takže ne každý zaměstnanec se vám hodí.
může být sice na levelu 5 archeologie za zlomovou výplatu, ale bude házet odpadky po kampusu. Nebo přenášet svou depresi na studenty. Tohle mimochodem platí nejen pro učitele, které vybíráte ještě podle oboru, ale rovněž i pro pomocníky, kteří pracují v obchodech, knihovnách a dodatečných místnostech. Nesmíme zapomenout na uklízeče, těch budete potřebovat hodně. Zalévají kytky, uklízí odpad, starají se o bezpečí a podobně. Negativní či pozitivní vlastnosti zaměstnanců nelze měnit, ale zaměstnance můžete dále trénovat a vybrat můžete až 3 různé charakteristiky, které mu postupně zlepšíte. Z běžného učitele se tak může stát profesor. Z klasického pomocníka odborný konzultant, z uklízeče rovnou mechanik či školník. Ale to vyžaduje čas a trpělivost, protože trénink odvádí pozornost od studentů, přistihnete se, že budete neustále pendlovat mezi krachem a úspěchem. Naštěstí po dokončení školního roku můžete bezpečně klidně celý kampus přestavět. S novými funkcemi přestavby si můžete nakoupit okolní pozemky, rozšířit a kampus o další budovy či jen zvětšit učebny. Můžete taky místnosti jednoduchým klikem přesouvat. To lze udělat i za plného provozu školy. Nenarušíte tím studenty. A tak svoboda budování je zde zachována v plné míře. Dokonce si můžete vaše vytvořené místnosti uložit a poté vyvolat mezi mapami. Takže v zásadě si uložíte vlastní oblíbený design, který vám funguje, a nemusíte se pak zdržovat na dalších mapách s dekoracemi. Jak místnosti a školu zdobíte, všimnete si, že naplňujete teploměr prestiže a atraktivity, což láká další studenty, ale především uspokojuje jak je, tak zaměstnance. Jenže to, jakým způsobem kampus na studenty působí, vám bude dělat v průběhu času velký problém. Nevždy se vám chce trávit 20 minut dekorací nové místnosti, jenže když atraktivitu a prestiž nenaplníte, studentům se kazí nálada, a to velmi rychle. Doplňky nejsou moc drahé, až na pár výjimek, takže nejde ani tak o peníze, ale o stereotyp. Jistě, místnosti si můžete ukládat, ale protože se mění podmínky v mapách, často je musíte stejně v určitých detailech předělávat. Například vyměnit topení za klimatizaci. Přistihnete se, že budete na všechny zdi házet každou blbost inventáře, všechny pitomně vypadající plakáty, jen abyste naplnili teploměr prestiže. Co na tom, že esteticky se vám to třeba nezamlouvá? Studenti jsou nadšení. A tak házíte po kampusu každou blbost, co si odemknete. Tento systém mě trochu zklamal. Nevím, jak bych ho udělal líp, ale asi bych se klidně nebál přidat daleko více předmětů. Systém hodnocení místností by si zasloužil rozhodně změnu. Hra mě často nutila udělat rozhodnutí, která bych nikdy do své vysněné školy udělat nechtěl. A ta zmíněná svoboda se tak stane trochu repetitivní otročinou věčného klikání. Pokud tedy míříte vysoko jako já a chcete vše v kampusu mít ohodnoceno jako nejlepší. A tento neduch si hra nese komplet celým UI. Posílat třeba zaměstnance na zmíněný trénink, když jich máte 30, je doslova noční můra. Nemůžete jich označit víc. Vždy musíte ručně proklikat všechny naskrz 3 nabídky. To vede k tomu, že pozdější chudáky zaměstnance raději necháte na první úrovni. Studenty proklikávat, abyste zjistili, co se jim nelíbí, je rovněž nepřehledné. A z nabídky se pokaždé vykliknete při označení studenta pryč. A poslední věc, kterou Two Point Campus moc nezvládá, je ještě umělá inteligence od určitého počtu studentů na kampusu. Nejsem si jistý, zda je to od čísla 90 či trochu výš. Zkrátka, existuje limit, po kterém vám umělá inteligence studentů přestane chodit na záchody, mýt se, nebo pít či jíst, i když mají pití přímo před sebou, nebo právě minuli prázdný záchod. To zanechává po vašich úspěšně vypiplaných hodinách budování pachuti neúspěchu, kdy sledujete, jak je polovina vašich studentů mega šťastná a druhá mega nešťastná. Vy nechápete proč a co můžete udělat víc, takže se nutíte hrát dál, dokud neskrachujete, protože to evidentně umělá inteligence vlastně už dávno zabalila. Doufám, že je to bug, který opraví. Nebo možná jsem jen špatný hráč, kdo ví. Chce to tedy do sebeovládání, abyste si dokázali odpustit, že nechcete mít vše na 100%. Nechcete do každé třídy nasázet veškeré vybavení. Nechcete vytrénovat všechny učitele na nejvyšší úroveň. Nechcete mít za každou zatáčkou koše, protože všechny cesty vedoucí k šťastnému kampusu jsou ukryté evidentně v průměrnosti. Jeden z nejvíce pohodových průchodů jedním scénářem jsem měl, když jsem se vůbec nesnažil. A fakticky jen pomalu rozšiřoval školu, tu a tam přidal dekorace a občas někoho potrénoval. Možná to fakt je zamýšlený filozofický vtip. Ale tomu věřit nebudu, když se dokonce stává, že nad sebou mají studenti otazníky, kdy je evidentní, že dané NPC neví, jak se dostat na nějaké místo, kde před minutou bylo. Studenti často po vás mohou chtít i předměty, které máte ještě uzamčené a nadšeně odpočítávají, dokdy musíte daný předmět umístit. Po vypršení času ale pokračuje výzva dál, takže je to od nich taková super stíhačka pro nic za nic. Nejhorší na tom je ten pocit, že nemáte nikde vysvětleno, jak můžete školu optimalizovat. Dostanete se do fáze, kdy budete zkoušet prakticky všechno, jen abyste tápali, co vlastně má vliv na úspěch a co naopak ne. Skoro bych si i vsadil na to, že to možná neví ani sami programátoři.
Hrad například vysvětlí, že na jedné koleji vám stačí jedna postel na cirka 5 studentů, ale už nikde nevidíte, zda stejné pravidlo platí pro záchody či koupelny. Nikde není zapsáno, zda studentských klubů můžete udělat víc a je lepší jich udělat víc, nebo mít jen jeden velký. A nikde rovněž nedostanete vysvětleno, jak zabavit studenty jinak než předměty, které máte k dispozici, kterých nakonec bohužel není mnoho a opakují se. Vizualizace vám prozradí například dost o teplotě, ale třeba zobrazení zdraví, místa, která způsobují pokles radosti, či odkud pramení nečistoty, bych také čekal ve formě kumulativní heatmapy, kde se ukáže, odkud pramení dané efekty, ne pouze výčet položek. Protože bez označení zdrojů prostě jen tápete, kde problémy vznikají a autoři tak dopomáhají k vytvoření určité apatie, kdy vás daný problém přestane bavit řešit. Je to detail, který v zájmu zjednodušení do hry vložen nebyl, ale určitá forma přímé zpětné vazby na vyžádání by neuškodila. Je celkem frustrující pak sledovat studenta, který prochází kampusem kolem 5 různých herních automatů, 8 pitítek, 3 odpadkových košů, 10 záchodů, 4 sprch, křišťálové koule, kytiček, 2 kolejí, přičemž si neustále stěžuje, že má žízeň, vyhodí odpadky na zem, chce se mu děsně na záchod, smrdí, nelíbí se mu okolí, nudí se a je unavený. Jistě, takového studenta můžete vyhodit. Když se to však stane z ničeho nic u studenta 3. ročníku, který má známku A+, to proč, to vám hra už neřekne. Congratulations, you found me. It's the Wolfman, Harrison Wolf. Nejde jen o chyby v umělé inteligenci, ale celkem rychle vás omrzí hlášky i rádio, které v sobě má jen pár skladeb a neustále je opakuje. U rádiových vstupů DJů se zasmějete, stejně jako u školního rozhlasu. Students are reminded to find themselves. Jo, ale když vám ve 20 minutách 10krát paní připomíná, že není vaše máma, nakonec asi sáhnete jako já po řešení spuštění vlastního playlistu na Spotify a vypnutí všech rozhlasových zvuků. Students are reminded that I'm not your mom. Své místo pak mají na žebříčku různých aktivit i speciální vedlejší mise, které spočívají většinou v inspekci, narušení kampusu konkurencí, nebo v případě školy pro agenty musíte odhalit častokrát tajné špiony a ty vyloučit. Každý obor je atraktivní pro různé archetypy studentů, takže zatímco poča na vás budou házet peníze pomalu za to, že vidí splachovat záchody, přesvědčit gotiky si nestěžovat na život a být prostě šťastný je výzva sama o sobě, protože jim upadá radost hned při vstupu na území vašeho kampusu. Skvělým dodatkem jsou ale různé katastrofy, jako žabí déšť, pád meteoritů nebo zemětřesení. Pokud máte dobře vytrénované zaměstnance, můžete skoro všechny katastrofy ignorovat. I tak nabízí zajímavé zpestření. Některé učebny lze ještě vylepšit a zlepšit efekt na studenty. Vylepšování trvá poměrně dlouho, ale jakmile skrz výzkum něco odemknete, máte danou věc sdílenou napříč kampusy všude. Nejvíce jsem si tedy užil vlastně režim pískoviště, sandbox. Ten vám dovolí zahrát jakoukoliv mapu z pravidly, jaké si sami nastavíte. Můžete si vše odemknout, nebo naopak udělat ještě náročnější výzvy. Map je dost, každá nabízí vlastní téma a různé pozemky k rozšíření. Největší problém pak tedy uvidíte u nedostatku předmětů, se kterými můžete vytvářet dekorace v interiérech. Zatímco jednotlivé učebny mají fakt mraky serpetiček, chodby se omezí na židle, koše, koberce, automaty, pár kytek a plakáty. Nelze ale říct, že by Two Point Campus nefungoval dobře. Pokud si budete hratelnost dávkovat a pokud nebudete spěchat, odměňuje spíše trpělivé. Jakmile se pokusíte trochu tlačit na plyn, i když na to máte na první pohled prostředky, například hned v prvním roce zkombinujete více učebních plánů a vylepšíte je, abyste měli více studentů, umělá inteligence přestane stíhat a tehdy narazíte na problémy. To ale odhaduje, že pro většinu hráčů nebude nakonec tak velký problém. Důležité je, že titul si nehraje na nic víc. Její humor je skvělý. Unikátní animace studentů a aktivit ve všech třídách jsou prostě něco, co mě bavilo sledovat i ze záznamu při střihu této recenze. A ačkoliv jsem čekal ještě o něco propracovanější interakce a provázanosti jednotlivých školních systémů, jako například, aby studenti kulinářství vařili ve školní jídelně pro jiné studenty, nebo studenti čar a kouzel pomáhali s úklidem školy pomocí magie, tak i přes absenci využití tohoto potenciálu jsem se dobře bavil. Více jak 30 hodin utopených v nastavování kampusu tak nelituji. Pokud máte rádi budovatelské strategie, obzvlášť pokud chcete u nějaké relaxovat, neřešit grafy a nezáleží vám na mikromanagementu každého pixelu, přičemž se vám líbí myšlenka vést svou vlastní univerzitu, Two Point Campus prostě nemá konkurenci. Tento fakt hraje titulu do karet, protože takhle povedenou strategii ze školního prostředí jste ještě prostě nehráli. End of year is approaching. It's too late to start trying.